nazvali literární událost roku a podle toho, kolik vás tady je, tak myslím, že to opravdu bylo bez nadsázky. A my jsme velice rádi, že se nám podařilo pozvat do Prahy jednoho z nejslavnějších, nejenom dánských, ale severských spisovatelů, který zásobuje české čtenáře úžasnými knihami už přes 20 let, a to je Petr Hejk. Dánské literatury, kterým skandinávský dům chce představit to nejzajímavější je současné dánské literatury, a tamhle u stolečku si můžete vzít programy celého festivalu, čeká nás ještě několik zajímavých akcí. A já bych, než začneme, pozval sem na naše pomyslné pódium ředitelku Uměleckého průmyslového muzea, paní doktorku Helenu Gerichsmarkovou, která vám řekne pár slov na úvod. Děkuji moc krát. Krásný večer, je to úžasné. Je to úžasné, já bych si strašně přála, aby mluvené slovo, ale i to, co my jako muzeum máme za úkol prezentovat a vystavovat, si těšilo takové pozornosti. Ale musím říct, že pokud se mluvené slovo u nás v muzeu těší k tomu, že jste sem přišli a vytváře všech generací, je to úžasné a doufám, že to budeme pokračovat. Strašně moc děkuji samozřejmě panu Petru Hegovi za to, že tady je velvyslanectví Dánska, skandinávského domu, a prosím, přijďte se tam i podívat na výstavy, které dáme svému rekonstrukci, jak víte, celá budova je nyní přístupná veřejnosti. Budeme mít velkou radost, když budeme pokračovat nejenom v naší muzejní činnosti, ale i v tom, co nás ta další kultura, to je to mluvené slovo, literatura. Je vám opravdu hezký večer. Děkujeme moc paní ředitelce a celému Uměleckého průmyslového muzeu za zapůjčení těchto prací. Nahrávám to. Krásný, nově zrekonstruovaný prostor. A já bych pozval ještě pana Pera Priksena, zástupce dánského velvyslance České republice. Dobrý večer, dále velkou, dobrý večer, se hrdu. Jsem moc rád, že vidím, že přišlo tolik lidí. Je pro mě velkým potěšením moci zde přivítat jednoho z nejznámějších a nejuznávanějších dánských spisovatelů a Petra Hejka. A je to pro nás obzvlášť velkou ctí, protože víme, jak ve všude si vybíráte z cílovských literárních cest. Vím også, at det er et godt valg. Jeg har været i tre år, jeg kunne mærke, at det er et dækker mig meget vigtigt. Jeg er gammel læser, og jeg tror, at jeg er blandt dem, der læser flest bøger i EU. Myslím, že Česká republika je pro vás také výbornou volbou, protože já zde žiju 3 roky a vím tedy, že Češi jsou velmi dobří a dobří čtenáři a velmi zapálení čtenáři. A vím, že jsou také čtenáři jako jedni z nejplnějších čtenářů. Samozřejmě je nordický literatur populární hernede, a to je selvfølgelig også derfor en fornøjelse for os at få danske forfattere med til at tale direkte med læserne. Česká literatura je tady v našich krajích velmi populární a proto nás strašně moc těší, že zde můžeme přivítat dánské spisovatele a umožňovat setkání s vámi čtenáři. Og det er ikke mindst her i dag, at det er en havs, at nordisk og dansk litteratur er populær. Vi er også hovedarrangør på den her festival, Dansk Litteratur. Og vi har her også mange hens året rundt. Děkuju tak i díky Skandinávskému domu, který je hlavním organizátorem celé této akce a týdne dánské literatury, a díky němu můžeme nám tam stává severská kultura jako taková. A vy dnes na posledu musíme obsahovat, že jsme dnes hůř a vy dnes jsme měli
My dánská ambasáda jsme velmi rádi, že můžeme se skandinávským domem spolupracovat, takže tak můžeme umožňovat dobrá setkání, která jsou s oblíbenými dánskými autory. Under de tre år, jeg har været i Tjekkiet, har der været 9 danske forfattere hernede. Det er meget godt, og de har været her både inden for invitation fra den danske ambassade, og altså ved Jens Hus. Den mest kendte er nok vores politiske dag, Kjell Høgh. Během těch 10 let, co zde působím na dánské ambasádě, ještě jsem dokonce navštívilo 9 dánských cestovatelů. A to máme obrovskou radost a zároveň ještě, že se můžeme přivítat v největší hvězdu toho nejznámějšího spisovatele dánska a tato královské jazyka. Det er ikke nødvendigt at præsentere, om jeg arbejder her gennem internationalt gennem Folkens Studias Fornemmelse på Sne, som er kendt næsten alle andre. Myslím, že není toho, Petr Hek zde prorazil svým mezinárodním bestsellerem Ty stačky smely pro sní. Efter vil jeg lære andre at prøve at komme ind med en oversæt, og også med gode anmeldelser, og nu venter vi så at gå ud på den næste udgivelse, Effekten af Susan, som går tilvist om et par måneder. Po tomto obrovském úspěchu Slečny smely pro sní v českém překladu vyšla celá řada dalších knih Petra Hega a nyní netrpělivě očekáváme jeho dosud poslední román a se Susaním Efekt, který má být v tohle době řád několika malů. Takže se fakt, že to bude dnes o půjčovat, je ten dnou dnes o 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 dnes. Takže se můžeme dnes těšit, že se doslechneme krátkého úryvku z tohoto nového románu. A já se také těším na následnou diskuzi s vámi čtenáři a všem vám vždy krátký večer a vyzvání. Bylo povinností ještě říct jako ředitele nakladatelství Argo, pana Milana Gelba, který kvůli nemoci bohužel nemohl dorazit, ale tady zástupuje nakladatelství Argo, které si potom po skončení můžete nakoupit knihy a nechat si je od Petra podepsat. A rád bych ještě na úvod poděkoval našim partnerům, díky nim se tato akce může uskutečnit. Jsou to velvyslanectví Dánského království v Praze, Umělecko-průmyslové muzeum, magistrát hlavního města Prahy, Dánský umělecký fond, Ministerstvo kultury České republiky, dánská pekárna Hanson Bakery, která pro vás po skončení připravila malé dánské občerstvení. A po naši mediální partneři, literární obtídení Tvar, Rádio Regina, webové servery Literatura, Červený koberec, Kulturio a Martinus.cz. A na závěr bych vám rád ještě představil, kromě Petra, další účastníky dnešní debaty. Moderovat bude překladatel Robert Novotný, který do češtiny převedl 5 ze 6 u nás vydaných Hegových knih. Tlumočit bude z dánštiny Markéta Hegová. A úryvky z vám dobře známých textů i z onoho slibovaného nového Susanina efektu přečte divadelní a rozhlasový herec Ivan Řezáček. Já už předávám slovo a můžeme si užít krásný večer s Petrem Hegem. Dobrý večer, tak začneme. Na úvod jsme tady na dánské výsostné půdě, takže si budeme tykat, tak to Dánsko je, kdybyste měli nějaké dotazy, můžete taky tykat, kdybyste se stejně nebudete tykat, budu vám stejně bude tykat zpátky, tak by to bylo větší komplikované. Já bych tedy začal. Když si dávno v roce 1988 si napsal svůj první román, vyčil si ho do Baťohu, sedl si na kolo a odvezl ho do nakladatelství Rosinante, což tehdy byl v podstatě sklep pod domenou majitele. Za tento debut si dostal hned literární cenu týdeníku Víkend a Vísem. A jak si tuto rychlou nedávnou slávu zvládal? Way first see if the young tell for Korea. Já bych úplně na začátek řekl, že jsem strašně rád, že to mohl být. The first time, yeah, I have
Praze úplně poprvé. Vítejte, a já jsem byl ohožený, že jsem byl poprvé. Og det er, jeg tror, det er den smukkeste metropolis, jeg nogensinde har set. Det er den ikke rasende skjørt, hvis du har taget sin her. Det er en glæde at besøge mit forlag i Argo. Og mærke den varme og vibrerende kreativitet, der er der. Når jeg er i udlandet, så kigger jeg altid på forholdet mellem mænd og kvinder på forlaget. Det er min erfaring, at den relation siger noget meget dybt om kulturen. Så det har været en glæde at mærke på at arbejde den med kraftfulde værdighed, som alle kvinder kommer ind i med. Takže pro mě bylo opravdu velkým velkou radostí, že jsem se takhle setkal s tou vlastně rovnoprávností, s tou silou, která týká žen. Så det er en stor glæde i disse dage at have tid med min oversætter og vært. Jsem také rád, že jsem se zde mohl znovu sejít s tím takhle. Danmark er, ligesom Tjekkiet, et meget lille sprogområde. Kun 5 millioner mennesker taler og forstår dansk. Danmark er også en meget lille sprogområde. Så den umulige opgave, det er at føre et sprogkunstværk ind i en helt anden sprog og kultur. Takže jeg er det kun lade sig gøre, takket være de store oversættere. Og det er der meget få af i verden. At oversætte en bog, det er ikke et mekanisk stykke arbejde. Google kommer aldrig til at lave et oversættelsesprogram, der kan oversætte skønlitteraturen. Det er altid en gendækning af en bog og oversæt. Og det kan ikke noget være til, og det er jeg dybt taknemmelig for. Så kommer jeg til dit spørgsmål. Da min første bog kom, så oplevede jeg, at der findes en risiko ved at være i offentligheden. Když mi vyšla první kniha, tak jsem poznal to riziko, které se bojí působení na veřejnosti. En risiko for at blive suget ud i den madstrøm, som offentligheden er i den vestlige verden. Riziko spočívá v tom, že by mě mohlo, že by někdo mohl táhnout ten proud, který táhne západním světem. Så jeg spurgte mig selv, hvad er de tre vigtigste ting i dit liv? Takže jsem si sám položil otázku, co jsou vlastně ty nejdůležitější věci v tom životě? Og svaret kom med det samme. Odpověď mi okamžitě naskočilo. Og den første ting, det var, at jeg ville, det føltes afgørende vigtigt at prøve at være noget for mine børn og min partner og mine nære venner. Těmi třemi věcmi, které jsou pro mě životně nejdůležitější, bylo být přítomen, být zde pro své děti, pro moji partnerku a pro mé nejbližší přátelé. Så føltes det en videre vigtigt at prøve at skrive de bøger, jeg nu skulle skrive, så omhyggeligt som muligt og uden tidspres. V další řadě nás trvalo, že bychom si ptal psát své knihy co nejpříjemnějším způsobem a nebýt by to podtlakem. Og så er det sådan, at jeg hele mit liv været meget optaget af meditation. Så den tredje ting, eller den tredje værdi, det var at holde fast på den her spirituelle rejse, som meditation er. Og
třetím bodem, který mě napadl, byl, je spojený s tím, že se celý život velmi zabývám a věnuji meditaci, takže jsem chtěl říct tady o tento aspekt, který prochází v životě. A já si myslím, že lykkedes nogenlunde at forblive tro mod de tre grundlæggende værdier indtil nu. Myslím, že se mi do dnešní dní víceméně daří zůstat s těmto třem hodnotám věrný. Så i det omfang, det lykkedes nogenlunde at holde fødderne på jorden, så tror jeg, at det skyldes den prioritering. Takže to je, že nadále zůstávám mnoho pevně na zemi, je myslím díky tomu, že jsem si stal tyto tři priority. Det betyder også, at det var ikke muligt at rejse, da børnene var små. Ale samozřejmě také sebou neslo to, že jsem nemohl cestovat, když jsem měl malé děti. Já mám 4 børn. Men nu er de store, og så er der chance for at komme til København. Děkuji, a protože na dnešní večer je jak beseda, tak i čtení, tak se vedeme na první ukázku a bude to jednoduše úplný začátek Petrova prvního románu. A je taková ukázka o ta první kniha, která se bude představit v 20. století, to jsou takové svérázné dějiny dánských snů. Začínáme v roce 1520. Já poprosím pana Řezáče. Karel Lauritz se narodí jedné novoroční noci na temné vršku, kdo byli jeho rodiče, se nedalo zjistit. A krátce na toho adoptuje šafář panství. Tou dobou je panský dvůr už přinejmenším 200 let opevněný proti vývoji hodně vysokou nahoře železnými mostmi osazenou z červeného vápence prolezlého zbyt pískavenělý bahní život. Ta zeď obklopuje zámecké pozemky a budovy postavené z téhož kamene a dále chráněné vodním přítokem. Jeho nazvenalé vodě jsou zalitý důvy, kde slunci, který si jako aligátoři ležící nehybně na hladině a cvítící se ve sporem slunečním světle, které přes zeď proklouzne do něj. Podle většiny lidí se Karel Lauritz narodil v novoroční noci roku 1900, ale to na zámku nikdo nevěděl. Tady se totiž čas zastavil a stál bez pohnutí od onoho dne, kdy hrabě nařídil, aby práce na zdi začaly a zároveň dal na panství zastavit všechny důmyslné hodiny, jež do té chvíle kromě času, data a roku ukazovali i postavení měsíce a planet. Poručil svému sekretáři do té chvíli dějiny panství, že teď se čas zastaví, protože to stejně je moderní měšťanský vynález, řekl hrabě, a tady já čas nechci vidět. Od teďka se všechen čas bude počítat jako rok jedna. Hrabě nikdy neměl přednášku rád, a obzvláště ne teď, kdy cítil, že stará šlechta dopletí na nové časy nejhůř. Za svého ručného mládí mezi folianty a pergamenovými svitky ve velkých evropských knihovnách jednou zjistil, že velký přírodospitec Paracelsus by si navštívil temný vršek a tam prozradil, že střed světa se nachází někde na pozemcích panství. Dnes se tento objev možná neznámý nic moc a i na onu dobu byl dost ujetý. Ale hraběti tohle jsou dobrovi. Každý, kdo měl vzdělání a hrabě jej měl, byl tehdy trochu historik a lékař a filozof a právník a sběratel a chemik a věc. To všechno hrabě byl. A proto mohl na půdě panství víceméně sám vybudovat velkou laboratoř, kterou zřídil a postavil podle předpisů Petra Severina, prvního alchemisty Kristiána IV. Byla to kompletní laboratoř s patentami a knihami a stroji, jež spojovali Paracelsovo učení o definitivní materii jedno s Aristotelovou a Platonovou filozofií a mazaností nejnovější mechaniky. A kromě toho tam byla zavedená voda a kýbelna srany. Když byla hotová, zůstal hrabě uvnitř mezi svými hvězdnými mapami a geometrickými konstrukcemi a vycházel jen z nich. Strávil tam, jak se to aspoň zdá, celé věky.
a podařilo se mu vypočítat, že střevesní rok je někde na okraji Hnoje u Panské stáje. Teprve tehdy vyšel na světosvěta a dal úkol a kolem toho místa postavit železné zábrany a poslat lidé. A nešel jeho velký okam. Teď ukáže, že nežil nadarmo a že jeho rok, ten vždy všeho byl, je ten nejdůležitější. Asi to taky vytavu na mysli smatený sen, jak se mu touhle cestou dostane nezvratného vědeckého důkazu, že Bůh dosadil šlechtu do samého středce. Hrabě na začátek vyčepoval 50 cudů starého maďarského tokajského, sklizeného, když byl vypadal za soustaviště týdě, a potom mi jen pověděl o svém epochálním pověku. Pokud se podle jeho výpočtu bude kopat tady, přímo uprostřed, najde se látka, se kterou dokáže vyrobit kámen vůdeců a perpetuum mobile a izolovat kvantum kosmického séru. Před shromážděním sedící na židli postavený do kruhu kolem pozlaceného zábradlí a nastoupající hudbě hradeckého orchestru začalo 12 snů v bubnech a červených jedvábných účokách opak uvnitř v závěry a hrabě se čítal z paracelských spisů. Dokud jáma nebyla tak hluboká, že se stěny sesypaly a hnůvým jestemným srstutím pokryl, našli jen dočista opravené čelisti z prase. Přesto se nikdo z diváků nespěje. Všichni mají zkravené soucí. Velký orlen stává a jde vrátky proti k němu. Položí mu masivou ruku na rameno a zavomíná. Víte co? Mezi námi kolegy, já vám mluvím takovou vtěžku. Zemí je kulatá, hrobá střešuje. A když člověk kope, najde tak akorát to. Potom všichni odejdou, hrabě tam zůstane sedět s hnojem a prázdný vysluhy a zlatý záhradný a strašnou melancholí pocházející z lidu, že on, kromě Boha, jediný na světě ví, že má pravdu a že všichni ostatní se ví. Tady zvláštní věc, že na jednu stranu velice rád kritizuješ Dánsko, přestože máš tu zemi velice rád. A na druhou stranu přes tu kritiku je vidět, že seš k dánské kultuře, historii a dánské zemi hluboce zakotvený a že nejsi spisovatel, jako by byli možná nějací jiní kosmopolitní, kteří by mohli psát všude. Jak to teda s tím tvým vztahem k Dánsku je, že na jednu stranu ho máš tak rád a na druhou stranu ho tak strašně rád kritizuješ? Daher in Figur in Skippings sind ja beurteilte Maler, beurteilte Linien. Existuje taková postava, taková bytost, kterou jsem celý život velmi obdivoval. Die er Circus Kloppen. Ten si působí Kloppen. Kloppen, die er et voksen menneske, der har en dyb kontakt til barnet inde i sig selv. Klon, to je skvělý člověk, který má opět velmi blízký vztah, dětě v sobě samé. A udělím ten intro-kontakt til barnlighed. A skvěle tento kontakt dětskosti. Víser klon voksenverden dens absurditet. Klon dospělátskému světu ukazuje jeho absurditet. Så klonen står på en måde både i verden og uden for verden. Takže klaun stojí zároveň ve světě a zároveň mimo. Tror jeg også forfatteren gør på mange måder. Myslím si, že to samé tím prostě kulturní vející svatá. Det oplever jeg også, jeg gør som person. Ja, sám to zažívám jak tak mám. Jeg føler en dyb taknemlighed over at være født i Danmark og leve der. Já jsem hluboce šťastný, že jsem se narodil a mohu žít tam.
Danmark er et lille, velstående, forkælet demokrati. Uden en krigshistorie. De sidste 300 år har der ikke været nogen krig i Danmark. Og den tyske besættelse under 2. verdenskrig var en meget mild udgave af besættelse. Så den videlse, der ligger dybt i den tjekkiske historie, de krigstraumer, som findes her, findes ikke på samme måde i Danmark. Risikoen for det er forkendelse. At man glemmer, at hvis der findes et overskud, så viser det sig på en ægte måde ved at flyde ud til andre. Så det er nogle af de lange. Går du at høre? Spørg lige, om det går at høre, hvad jeg siger. Også de bagerste kan høre. Der er også en otázka, slyšíte i det úplně vzadu? Så jeg har det her dobbelte forhold til Danmark og dansk kultur. Takže mám dansku tento dvojaký vztah i dansk kultur. Er taknemmelighed. Je to tedy nejvyskou vděčnost. Og så vågenhed på den her forkælelse, der findes i Danmark. Og také jistá obezřetnost, der rozmaznost, kterou se dansk setkává. Det vil gøre, at Danmark, I skal være meget forsigtige for ikke at blive et land, der lukker sig mod omverdenen. Dansku musí být hodně obezřetní, abychom se nestali zemí, která se vůči okolnímu světu uzavře. Er det et svar, Robert? Robert, dostal se, jaké jsou otázky? Tento první román, protože jsou to dějiny Dánska na 50 stránkách, je tam nepřeberná dále postav, ale teď jsme slyšeli v tom ukázce, jak se narodil Karl Lauritz. A já musím říct, že mi z těch všech postav zrovna tahle přijde, že si svý nejvíc užil, když si ho psal, že se z něj dokázal nejlépe žít a dělal radost i tobě. Karel Lauritz je hoštapné a podvodný, ale zároveň je samozřejmě takový je šarmantní a okouzlující. Ale my ho přesto můžeme mít rádi, protože má svoji slabovickou stránku a to je vlastně to, že se nedokáže vyrovnat s láskou ke své manželce. A tato láska ho nakonec zničí. A my si teďko, já se přiznám, že to je jedna vůbec nejmenších scén ze všeho toho, co jsem přeložil. My si přečtem ukázku o tom, jak Karl Lauritz vstoupil na scénu. Měsíci květnu roku 1919. Kdy Karel Lauritz zakonaní na jedné travnaté louce ve Vedostihové dráhy pořádal led balonem. Samozřejmě, že led balonem. Nic menšího nemohlo být dobré. Balon byl konstruovaný v ateliéru Hraběte Cepelina ve Vidy a tedy u Uranského jezera. A opatřený deskou s nápisem Sportovec, sportovci a podpisem Ferdinand.
To nespochybně mělo vytvořit dojem, že tady máme co dělat se solidním materiálem, který dnes pochází ze země našich velkých sousedů z Německa, s nímž teď po skončení světové války můžeme sdílet všechno, i ty nejnovější technické vybožnosti, jako ten Paul. Přesto oficer hostů, stejně jako já, pochyboval, že to prostě aby to jeden, dva, prostě vzdušné plavidlo je dalek hraběte Ferdinanda von, který dám Karlu Lauritzovi, o kterém nikdy předtím nikdo neslyšel. Byl jim ještě víc neznámý než nám. Stál mezi nimi bílém vraku a kožené letecké přilby a ochotně zodpověděl všechny otázky s výjimkou té podstatné, která stejně vůbec nepadla, totiž odkud pochází a kde na tuhle velkolipou akci vzal. Stojí na improvizovaném řečnickém pultu s pedem od šampaňského, potom Karel Lauritz pronese proslov, který se uchoval v novinových referátech a nikdo z posluchačů na ní pak nikdy nezapomněl. Proslov formálně dokonalý, vystižlý a zároveň prostoupený osobitým lidem, poznamenávající vše, co Karel Lauritz podniká, a o to nepochopitelným, že jemu tady na trávníku před dospělou obrázku je pouhých 19 let. Na závěr řekl, že tento balon je symbolem pochopení nového století, protože čím lehčí vše to je, tím rychleji to stoupá vzhůru. A potom ho obklopili salvy potlesku, protože jeho proslov chytil všechny pozvané za srdce. Ti se stávali ze spekulativní podnikatelů a červených se mladých dívek, kteří všichni za světové války vydělali dění na různých druzích objímek. A ze spisovatelů a politiků a herců, kteří každý svým způsobem žili z toho, že objevovali vývoj a moderní techniku. Teď si snažili prohlíželi balon plnící se hydrogenem, přičemž se ukázalo, že není kulatý, nýbrž podlouhlý. A nahoře je opatřený postříbřenou kopulí. Od ní se ve všem svém blesku odráželo okolní slunce. Jedna mladá herečka se otočila k muži stojícímu vedlení, velkému spisovateli a pozdějšímu nositeli Nobelovy ceny Johannesovi Jensenovi. A ukazující na velké těleso z hedvábné látky, zdráhavě se zvedající na zem, s chichotem řekla, to se podobá tomu, co muži mají mezi nohama. Přesuneme se v druhé knize, což je doposud jediná povídková příběh o jedné noci. A z těch osmi povídek si vybereme tu, která se jmenuje Homáš a Bournonville, neboli Home Bournonvilleovi. A v ní se objevují dvoje velká témata. To jedno není tak originální, to je neopětovaná nešťastná láska. To se v podstatě řeší ve vší literatuře. Ale potom je tu tanec a balet. Tanec a balet se kniha opakují, objevují opakovaně. Co tě na baletu tak fascinuje? Zase na jedné straně vypadá, že ho máš velice rád, a na druhé straně s respektem píšeš o tom, jaká je to krutá dřina a jak je to nelidské, když se člověk se stát a stane baletním umělcem. Jakoma od Wendy a sport. Já vycházím ze sportu, úplně původně. A pěkně. Začíná se mi ještě jako ani. A to je má tu. To bylo také. Se kam ten si půjdu. Tak to jsou takové úplně ještě můžu. Pěkně internationally, international events. Celosvětově mezinárodně nastal obrovský boom. Boom a produkla láska tanci. Jsou intimé, ale intimé, i my dne hrdiasem, byl forbehod i malý výkůr. Tam je se vlastně do poloviny 70. let zajímalo jenom velmi malou skupinku lidí, které tam
Den eksklusive interesse for dans, hvad havde man pludselig brug for danseren? Den eksklusive interesse for dansen, hvad havde man brug for dansen? Og så tog man alderen værd. Alt hvad man kunne få fat i. Takže, det var okay. Og så fik jeg nogle rigtig yderligere år, hvor jeg trænede en ting, som fik lov at optræde. Jeg synes, at jeg fik fjerstning i år, fordi jeg stemte, at jeg var mindre til at træne, og jeg var aldrig nogen god danser. Jeg plejer at sige, at jeg har en ulykkelig kærlighed til danser. Jeg elsker dansen, men dansen elsker i mig. Men der kan være stor dybde i kærlighed, der ikke er gengældt. Som vi alle sammen ved. Jeg fik nogle meget store lærere. Blandt andet blev jeg trænet af Erik Brun. Nogle af jer må have hørt om ham. Han var den mandsdanser, der ændrede standarden i klassisk ballet globalt. Efter 2. verdenskrig. Baryshnikov og Nureyev er på en måde elever eller efterfølgere af ham. Og han sagde engang til mig, jeg er kun i et privat øjeblik, altså et privat øjeblik. Så blev han helt ærlig. Og så sagde han til mig, jeg har kun danset 5 gange i mit liv. Og han havde tusinder af forestillinger bag sig. Og var tilhjulpet af en hel verden. Men dybt inde i ham selv, så vidste han. At ligegyldigt hvor meget folk jublede og klappede. Var det kun 5 gange, han havde ramt dansens inderste nerve. Perfektionisme ligger dybt i klassisk ballet. Og jeg synes, den har en skønhed, så har den også en ubarmhjertig strenghed. Så jeg tror, det er noget af det, der giver den dobbelte holdning til klassisk ballet. Budeme teda z této povídky zkou na Jáblinka kontext, protože to je asi důležité. Vystupuje tam Andreas, ale je možné, že Andreas je ten vypravěč, který to vypráví, že on jenom se snaží, že to bude někdo jiný. A Andreas je osudově zamilovaný do své taneční partnerky, ale ona ho na svou milost a na špatné zážitky, co může odmítá. A on se jí každý den na scéně musí dotýkat, ale spokojí se s duchovní láskou na dálku. A on aspoň teda tvrdí, že mu to stačí. Kromě nich se ale divadle vyskytuje kulhavý mrzák, kterému říkají Pajdal. A nakonec Andreas dojde k prozření a o tomto prozření je naše ukázka. O zážitku samém se moc říct nedá. Ten přece je božský a nelze jej vysvětlit.
ale divadlo oslavovalo, protože to bylo 100 let, co jsou mistry, jako nově jmenovaný tanečník, stvořil svůj první balet. Andreas a ona samozřejmě tančili si ty ruky. On je dokonalý balet o nemožnosti a nutnosti lásky. A Bůh na ně dýchne. Když Andreas přišel po posledním vyvolávání do zákulisí, zastavil se přede mnou, sepěl ruce a řekl pomalu a niterně, jako by se modlil. Ať to takhle zůstane na mě. A v tu chvíli ani jeden z nás nepochyboval, že samozřejmě bude vyslyšet. Zůstali jsme sedět a povídali si. Divadlo se zatím vyprázdnilo. Domů šli i tanečníci. Dozněly kroky posledního vyhledu. A já jsem se ho zeptal, jaké to je milovat, jestli to stačí. Andreas na mě vážně pohlédl a řekl, je to nebes. A nemělo by snad to stačit. V tu chvíli mezi námi nastalo hluboké porozumění. Oba jsme věděli, že on obětuje život a štěstí své lásky, umění, tanci a této dívky. A mě naplňovala tichá radost, že jsem ten večer mohl být s ním, naslouchat mu a být mu oporou, když nese svůj příběh. Mlčky jsme po boku obětuje divadlo, krátce jsme přes opuštěné jeviště a temnými kotlami a nakonec jsme šli. Protože jsme cítili, jak nás čenství přitahuje k svou nepřítomnost. Už z dálky jsme ji slyšeli zpívat hezkou zpěvnou píseň, kterou jsme oba pokládali za píseň duchovní. Blížili jsme se tiše a trně, ale neodolatelně přitahování bohoslužbou, kterou jsme očekávali. Nikdy předtím jsme ji zpívat neslyšeli, ale bylo nám jasné, že se podíváme klíčovou dírkou a spatříme ji v ohroužení, jako kdyby se modlili. Klíčovou dírkou jsme se dívat nemuseli, protože dveře byly otevřené. A tak jsme nakoukli dovnitř poctivě a nervózní, že se dopouštíme svatou právě. V stolku svíčky dohořívala svíčka. Knot se topil ve mozku a svíčka už jen žrtvula a temnou místnost neosvětla. Ten mě bylo vidět něco si bílého jeho křída, co se objevovalo a zase mizelo. A v tom mě Andreas chytil za ruku a se stisl. Vytušil jsem, co ho napadlo, že má tytéž myšlenky jako já. Ohromení jsme na okamžik nabyli přesvědčení, že vystoupila z lidské podoby a teď ve mě rozpíná pár velkých divých andělských přítel a to pomyšlení bylo ve své šílené nepravděpodobnosti dokonale krásné a dokonale strašné. Krásné tím, že by to tak bylo správné, aby vtačila do nebe. A strašné tím, že by nás odpustila. Tom svíčka na stolu v průvodu zaplápala. Knot se dostal z vosku, splál a jím vražené světlo se odrazilo od velkého sklopeného zrcadla a dopadlo na její tvář. Zakloněnou přes pokraj velkého přestupu. Protože byla z vašeho pohledu pokrácená, zdál se nám její výraz záhadný. Onou božskou bělost jsme ale viděli dobře. Nebyla to křídla anděla, nýbrž bílý zadek pajdavého houslisty, který stoupal a klesal, objevoval se a mizel, zvedal se a snášel, na její vzhůru vykočený podpěř. Navíc jsme se stůli, ale výraz v jejím obličeji byl úplně jasný i Andreasovi. Přidl se jí tomu přirážet a zmluvňovat dál. Jakob se na tomu odpůčel a zamětl se do tě, jakým si v duchu promítal obrazu samé noce. Po nějaké době řekl Rumi, vím, v jaké příběh pokračuje. Venku za dveřmi na vás vznikl Bůh a naplnil vás svatým hněvem. Kis přinese svému příteli meč s čepelím ovinutou plameny a on se silami sedmkrát násobenými z ohnivostí rozkopl dveře, vstoupil do šaty a přišpendlil jej svým úředníkem židli, jako člověk jehlou propikuje papářící své nemysli. Potom jste v bojité mrtvoli zůstali sedět, rozsvítání jste rozmlouvali o životě a smrti.
germánský otec. Musíme respektovat, že příběh se odehrává v Dánsku. To je pravda, řekl Rudý. Ve 37. verši 42. sůry stojí také psáno, a když rozhněváni jsou, odpouštějí. Můj přítel tedy kuchrníkovi odpustil? Ani to ne, odpověděl jako, protože i to by bylo pramálo dánské. Tenhle příběh pokračuje rozhovorem mezi ní a Andreasem, který jsem neslyšel, ale on mi o něm vyprávěl. Nevím přesně, kdy k němu došlo, ale představuji si, že ještě téhož večera. Andreas na ní nejspíš čekal. Musel vědět, že mezi nimi dvěma je černá díra, kterou by nikdo nedokázal překlenout. A však přesto asi čekal. A kde jsi byl ty, Jakube? Zeptal se Rudý. Někdy, řekl Jakub, je břímě života tak těžké, že člověk nemůže pomoct ani nejbližšímu příteli. Zůstala poté sama a umřel za ní. Dlouho se mu dívala do očí. A nakonec řekla, prostě jsem měla chůru. Tak se přesuneme ke druhu tému nejslavnějšímu románu, Cit společně s tím prosím. Pořadí to je třetí kniha, nebudeme ho tady šířit představovat, protože jestli některá z knih je všude známá, tak i tahle. Já jsem si opět vybral ukázku, kde se spojuje několik tvých velkých témat. A kromě těch předešlých problémů s láskou, jsou to exaktní vědy a jídlo. A mně přijde, že pasáže v tvých knihách, které pojednávají o jídle, i o jeho přípravě i pojídání, jsou v tvých knihách ty nejvážnější. Jak je to možné? To riziko of inavisicien věkem věkem. Rizikem té spolu nese to, že jsem spisovatelem. Já jsem nuken být konfrontován s tím, co jsem udělal před 35 lety. Prøv at forestille jer her i over 30 år. Prøv at forestille jer, at nu kom med noget, som jeg havde lavet for 30 år siden. Zkuste si tí z vás, kteří mě přes 30 let představit, že by najednou na vás někdo vytáhl něco, co jste udělali, co jste dělat si. Já na vás mnoho nekvěstu vy. Asi ty, kdy vám mál umě, to skladu ty bůhna, co asi já byl vyslal má. Jsi to už trochu zarazlo, že? No, já jsem byl velmi mladý, když jsem dal tento úryvek, nebo tento, jaký bude návod. Já vám mál bevist om, at jeg var i en læreproces, da jeg var så ung. Tehdy, když jsem byl tak mladý, tak jsem si velmi dobře uvědomoval, že jsem teprve v procesu učení. A at jeg prøvede at lære af de store. A snažil jsem se učit od těch velkých. Fuldstændig ligesom, hvis jeg havde været tømrer eller arkitekt. Úplně stejně, kdybych byl třeba řezbář nebo arkitekt. Og prøvede at lave modeller, altså at efterligne de store. Så jeg vælger aldrig selv at læse de bøger, jeg har skrevet for mange år siden. Så jeg håber, at I vil tilgive det unge menneske, der skrev dem. Takže doufám, že tomu mladému člověku, který je napsal, odpustíte. Ved siden af at skrive bøger, så er jeg optaget af undervisning. Kromě toho, že píši knihy, také vyučuji. Og er madlavning. A já to. Og det, jeg godt kan lide med madlavning, det er undervisning. Det er, man kan ikke blive konfronteret med noget, man gjorde for 30 år siden. A to, co mám rád právě na výuce a na vaření, je to, že mě nikdy nemůže nikdo konfrontovat, když jsem udělal to. Jeg synes, der er en stor skønhed i, at måltid er lavet, og så er det spist. Jeg synes, at som něco uvařím, a potom se to sní, spočívá velká krása. Jeg synes, det er et godt billede på tilværelsen. Myslím, že je to dobrý odraz současnosti. At man har et elaboreret kunstværk. Máme takové laboratorní
je vyfoben při Aufhörungu mit Ale ti to nekončí. Nekončí to nikdy. Protože teď je hned
rozšíříme reálná čísla o čísla imaginární, o druhé hodnosti základních čísel. Tahle čísla si neumíme představit. Normální vědomí je nedokáže obsáhnout. A když přidáme imaginární čísla k reálním, máme komplexní číselnou soustavu. Teprve v té lze dostatečně objasnit, jak se tvoří ledové krystaly. Je to jako velká otevřená krajina, jako obzory. Člověk si k ním vydá a oni se neustále posouvají. To je Grónsko, to je to, bez čeho nemůžu být. Proto nechci, aby mě zavřeli. Stojím teď před ním. Smělo. Smělo bych tě pojít. U tohoto románu ještě zůstaneme, protože ten se z velké části odehrává na moři a já si my Češi žijeme v zemi, která moře nemá a moře proto pro nás, určitě pro mě, jistě i pro mnoho z vás, má zvláštní přitažlivost. A proto jsem z této knihy ještě vybral ukázku, kde Smila na lodi jménem Kronos plouvá daleko na severu do grónského ledu. A než se k ní dostaneme, bych měl ukázku, napadl otázku. Ty jsi býval námořníkem a určitě jsi se plavil i v Grónsku. Jaký je to pocit, když plouváš do toho ledu a víš, že tě to kdykoliv může roztrtit a vůbec nic z tebe nezůstane? Den danske historie er i høj grad en søfartsnations historie. Så de fleste danskere, de går så op med et intenst forhold til vand. Til havet. Og til is og sne. Nu varmer kloden jo til synligheden nok. Det er evidentne země trošku otepluje. Så vinteren er mildere. Takže zadí máme mnohem mírnější zimy. Men da jeg var barn, var der masser af is og sne. A když jsem byl malý, tak jsme měli ještě spoustu ledu a knihu. Og jeg voksede op i en jolle, altså en lille båd. Jeg har udstået takové jolle, takové menneske bakke. Så da jeg var i midten af 20'erne, så tog jeg ud og sejle. Takže když jeg var også tak 25, tak jsem začal s plachtingen. Det har altid også været en måde at komme på afstand af kulturen på. Det er for mig godt, at jeg spørger, at det er kultur, sømanden kan minde om cirkusklovnen. Takový námořník nám klidně může připomenout cirkusového klovna. Ved at når man kommer på afstand af sit land, så kan man nogle gange se det klare. Čím větší odstup získáme od vlastní země, tím jasněji možná můžeme vidět. Jeg er sikker på, at vi alle sammen kender fra rejseoplevelser. Jsem si jistý, že to všichni známe z cest, které podnikáme. At når man har været ude, om det så er bare en uge eller en weekend, så vender man hjem med et klare blik. Když jsme venku třeba na víkend nebo na týden, tak vracíme zpátky s mnohem jasnějším pohledem. Så er der en særlig skønhed ved på sejlbåde og krydse de store oceaner. Takže na křižování na Blahnici do Otánu je velká krát. Det er på en måde meget meditativt. Určitém pohledu je to vlastně hodně meditativní. A málo fůl distrakciona. Je málo věcí, které nás přivést na jiné čtvrtky. Ten jiný dej je nesmyslný.
jeden den bluje úplně stejně jako ten druhý. Jediné, co se mění, tak je počasí. Og man føler sig meget tæt på universet. A člověk se cítí velmi blízko univerzu. De store valer passerer bådene, når man sejler, når man krydser Atlanterhavet. Vidíme tam vysoké vlny, které jdou jedna za druhou. Delfína. Vidíme velryby, vidíme delfíny. Fugle som storksvaler, der kan flyve 5000 km uden at lande. Vidíme ptáky, kteří doletí třeba až 5000 km. De lander på sejlbåden. Oni někdy na plachy přistanou. Og så giver man fuglene lidt brød og vand, og så flyver de igen og overlever. A tak ptákům dáme někdy trochu chleba a trochu vody a oni zase odletí a díky tomu také přežijí. Og på havet bliver det meget virkeligt, at jorden drejer. Když jste na moři, tak je pro vás najednou velmi přítomné, že se země otáčí. Je to helt abstrakt, når vi er i en stor by. Když jsme v takovém velkém městě, tak je to pro nás naprosto abstraktní stav. Men fordi man navigerer efter stjernerne, eller det gjorde man, da jeg sejlede. Ale vzhledem k tomu, že se člověk naviguje pomocí hvězd, nebo tak to tady bývalo, když jsem na lodích plul já. Fordi det var i GPS-teknologiens barndom. Protože já jsem prožíval dětství bez GPSky. Så ser man stjernerne langsomt vandre hen over båden. Tak člověk vidí, jak ty hvězdy pomalu potom nevyputují. På en måde, der gør meget virkeligt, at jorden er rundt. A díky tomu je pro nás velmi přítomné, že Země je součástí vesmíru. Je tam stor skønhed i. Je to nádherné. Je to hustě nakupený tabulový led a zprvu je všechno šedivé. Úzká dráha, kterou zpráží, je jako z popela. Kry většinou, jako Kronos, jsou jako lehce natyklé, mrazem popraskané skály. Je to svět do důsledku dovedené mrtvolnost. Pak slunce spadne pod příkrov prachu jako zapálený vedl. Tento led se vytvořil lodí v polárním moři, odtud její proud tlačil s Valpatem a prvním pobřežím Grónska. Odnesl jej na jih k mysu Farvel a kolem něj a podél západního pobřeží jej vytáhl na sever. Vznikl v kráse. Jednoho říjnového dne klesne teplota během 30 stupňů Celsia a moře se utiší a je jako zrcadlo. Čeká, aby předvedl zázrak stvoření. Mraky a moře teď splývají po porostu svého šedého vyvrátí. Voda zhoustne a lehonce zčervená, jako likér z lesních prudů. Z hladiny se uvolňuje modrá vlna mrazivého oparu a vznáší se nad vodním zrcadlem. A voda skočí. Z temného moře teď chlad vytahuje růžovou zahradu bílý koberec ledových květů, seslaný a zmrzlých kapek vody. Budou žít a možná žít i 4 hodiny, možná žít 2 dny. Na základě čísla 6 se už vytvořily ledové krystaly. Jako v plástvi ze stuhlé vody se 6 vaří v 6 úhelníku, natahuje k 6 dalším ujkám, jež se opět na hodně zvětšených fotografiích přes barevný filtr rozpíhají do dalších 6 úhelníků. Předvoří vnitrovodní led, ledová kaše a ledové koláče, které zmrzají v kry. Z ledu se vylučuje sůl,
horská voda zvedla na spodu. Led se láme a následkem povrchového stlačování, srážení a silnějšího mrazu má nenový povrch. Pak se tlačení uvede do pohybu. Nejdále od nás je Haiku, stálý led, kontinent zmrzlého moře, podél kterého plujeme. Kolem Kronosu ve fjordu vzniklé působení z částí poznaných a popsaných zdejších proudů jsou všude výkvaka punkce, ledové kedy. Nejnebezpečnější jsou ty modré a červé, led z čisté roztálé vody, těžký a sahající hluboko pod hladinou, který se díky své průzračnosti spárvil pod nebory kolem. Zřetelnější je bílý ledovcový a šedavý mořský led, zbarvený částečkami vzduchu. Povrch Kern je zpustošená krajina i vůní. Ledových návrší stlačených proudem a srážejícími se ledovými tabulemi. Mení lag, ledových pavouků, epůhyny, směru stlačeného větrem do neprostupných zátarasů. Stejný vítr na ledu navál i tím chvíli. Sněhové závěje, podle nichž se jezdí na sedních, když se nad ledem snese vlna. Když se počasí a moře a led nezmění, tak Kronos proklouzne. Lukas, když sedí na moře ve strážním koši, provléká svou loď kanály, hledá i lak. Díry v ledu. A ještě přijítí na led tam, kde není silnější než 30 cm a loď svou vahou ven prostříští. Lukas postupuje, protože proud je takový, jaký je, protože Kronos na to je postavený, protože má zkušenost. Ale je to jen tak tak. Len klade moc velký odpor, než aby bylo a mělo smysl tím zatím zvítězit. Zrovna teď vidí, jak se okraje Kern srážkami roztříštily a stlačily do 20 metrů vysokých bariér, pod kterými krčí 30 metrů pod vodu. Kolem nás mrzne. Teď v tomto okamžiku cítím, jak by se moře chtělo kolem nás sevřít. Jak budeme dál jedním téměř náhodné a krátkodobé konstelaci vody, větru a proudu. A 100 námořních mil, o 100 námořních mil dále na sever je souvislé kvůli moře, kterou nikdo nepromíkne. A teď přeskočíme až do budoucnosti. Hlavně z časových důvodů, protože do rána tady být nemůžeme. Přeskočíme zatím Petrovu poslední román. A ten vyjde na kladatelství Argo během jara. Doufujeme, že do veletrhu květového. A tady je hlavní hrdinkou a opět vypravěčkou žena, jako případ slečny Smily. A na to bych se tě nejdřív zeptat, jaké to pro tebe je, když se vtěluješ do vypravěčky v první osobě do ženy. Jaké možnosti to dává? Først og fremmest, så er det ikke nogen ved at skrive fra en kvindes perspektiv, altså jeg får som en kvinde. Det er ikke kommet som nogen rationel beslutning. Det er ikke kommet som en rationel beslutning. V prvé řadě za ženské perspektivy, tedy v formě, není žádné racionální rozhodnutí. Bøger er ikke særlig rationel. Knihy celkově nejsou příliš rozumové. Kunst je ikke rationel. Ani umění takové není. Livet er virkelig ikke særlig rationel. Ve skutečnosti ani život není příliš racionální. Og det kan vi glemme, fordi vi lever i en kultur, der prøver at kontrollere alt. A na to se snadno zapomene, protože žijeme v kultuře, která se snaží mít nad tím kontrolu. Og vi har alle sammen passeret et uddannelsessystem. A všichni, kteří jsme prošli vzdělávacím systémem.
der næsten udelukkende taler til den mentale, kognitive, intellektuelle del af det menneskelige system. Jsme tedy zvyklí, že chceme přistupovat a že k nám je přistupováno jako k mentálnímu systému. Den vestlige verden har svært ved at komme overens med, at tilværelsen er kolossalt irrationel. Západní společnost má opravdu obrovský problém překonat to, překonat to, že člověk vlastně není čistě racionálním tvořením. Og alt det, der er virkelig vigtigt. A všechno, co je skutečně důležité. Fødsel. Narození. Død. Kærlighed. Seksualitet. Inspiration. Hvad bevidsthed er. Tento vědomí. Det vi overhovedet ikke begyndt at forstå. Tak to jsme ještě ani nezačali chápat. Den store danske fysiker Niels Bohr. Známý dánský fyzik Niels Bohr. Han sagde advarende til sine kolleger. Řekl, at jim varoval své kolegy. Det er meget vigtigt at forstå. Det er opravdu podstatné porozumět. At videnskab kun beskæftiger sig med. Že se věda zabývá pouze. Et uendeligt smalt udsnit af summen af menneskelige erfaring. Jenom velmi, velmi úzkým výřezem lidské zkušenosti. Så bøger er, ligesom resten af verden, irrationelle. Takže knihy jsou jako zbytek světa, tedy deracionální. Det er kommet indenfra et par gange, at jeg skulle prøve at skrive som en kvinde. Párkrát mi to napadlo, že jeg zkusím stát z pozice ženy. Så kan jeg prøve bagefter at skabe et rationale, altså en grund til. A potom se snažím třeba vymyslet racionální důvod, proč jsem s tím začal. Jeg tror, at kinesisk filosofi. Myslím, že čínská filozofie. Og den schweiziske læge C.G. Jung. A švýcarský lékař. Havde ret, når de siger, inde i en mand er der en kvinde. Měli pravdu, když tvrdili, že v každé muži je kus ženy. Og inde i en kvinde er der en mand. A v každé ženě je kus muži. Så når to mennesker nærmer sig hinanden i kærlighedsmøde. Takže dva lidé se k sobě blíží setkání skrze lásku. Så er der altid fire personer på banen. Takže jsou ve hře vždy čtyři lidé. Så jeg tror, at måske er det for mig et forsøg på at nærme mig det kvindelige i mig selv og i verden. Takže to možná u mě je takový způsob, jak se snažím přiblížit ženě sobě samotné a ženě ve světě. Og det er jo kolosální risiko for sobě. Takový postup a pokus je obrovské riziko. Så da jeg var færdig med effekten af Susan, takže když jsem Susanin effekt dopsal, og min kærlighedspartner læste, a přečetla to moje partnerka, så kom det vigtigste øjeblik i den bogs historie. Tak tady šel ten nejdůležitější okamžik historie celé knihy. Jeg spurgte hende, følte du dig under læsningen respekteret som kvinde? Zeptal jsem se jí, jestli se při čtení cítila respektovaná. Ona je možná jakožto žena. Og så tænkte hun så om et øjeblik. Ona se na chvilku ustala sama do sebe. Og der svedte jeg under armene. A v tu chvíli jsem se trochu tady zapotil. Og så sagde hun, ja. Ano. Ja, det er det. To se mi tady bolelo. I to může být odpověď. Ja, takže si počítám budoucí ukázku. A já byl tu nesel. A abyste trošku opustili, protože se Petra slyšeli, tak z té ukázky, kterou bude číst pan Řezáč, a vám Petr přečte kousek dánsky, abyste ten jazyk trošku ochutnali i v té literární podobě. Det er så bare en lille bitte smule, fordi det er jo på dansk, og jeg gør det, fordi jeg har fået besked på det. Robert har sagt, jeg skal, og jeg gør alt, hvad jeg får besked på. Det er jenom malinkatý kousek a činím to jenom tak, kdyby mě o to požádal Robert, že by byl rád, abych kousek přečetl. Lille afsnit, der handler om juleaften. Je to tedy kratičký úsek, ve kterém se jedná o štědrý večer. Já ved ikke, hvordan julen er her i Tjekkiet. Netuším, jak slavíte Štědrý večer a Vánoce jako takové tady v České republice. Men det er en stor ting i Danmark.
ale v Dánsku je to opravdu velká událost. Ty podmínky má svobodce? Na jednu stranu je to takové malý charakter, malý rozměr. Alfred a Jertli? Je to velmi mírumilovné a srdečné období. Men det er også en tid med ekstremt overforbrug. Ale také zároveň je to doba s extrémní konzumací. A den tid, hvor skadestuerne er der mest travlt. A doba, kdy je na chirurgii a po hrozní nejvíce práce. Fordi folk kommer op og slås over julen. Protože se lidé na to vánočnou kachnou dostanou často do potyčky. Co je vidíme? Takže vás teď čeká malinká ukázka. Det er juleaften, desværre. For år tilbage prøvede jeg at skabe lidt frihed i den dødelignende energi, der hviler over julen, ved at foreslå vegetarisk julemad. Jeg var vegetar indtil jeg fik tvillingerne. Jeg kunne ikke bide et stykke kød, uden samtidig at smage det drab, der var gået forud. Jeg blev overrulet. Laban, hendes mand, Laban og tvillingerne er kannibaler. De vil have deres turledorer bløddrivende. De vil have rosa lammekoteletter med håndtag og tyk frikant. De vil have sundben, de vil flække med en kødhammer og sluge ringen for mar. Et år kørte jeg til Lammefjorden og hentede to levende hænder og tvang Laban og tvillingerne til at sidde på første række, mens jeg huggede hovedet af fuglene med en brændeøkse. Og de hovedløse kroppe rejtede i reflektorisk halvcirkel om hukkeblokken ind i kollapset. Det var uden effekt. Laban måtte ganske vist ind og kaste op, men Tilla Harald, hendes børn, Tilla Harald plukkede og svedede fuglene og tog indbollen ud og spiste om aftenen tredobbelt portion, som om det bare intensiverede nødelsen, at det nu var bekendt, det de satte til livs. Suzan je fyzička, jenom abychom věděli, a je trestána za to, že zneužívá svoje duchovní schopnosti, protože ona má dar vyvolávat lidé upřímnost, ale zneužila toho a za to je trestána. Nicméně v této ukázce se objevují další témata, o kterých tady byla řeč. Vánoční nákupní šílenství, nadměrná spotřeba, zbytečné dárky, které odarování pak vracejí do obchodu, rodinné problémy s dětmi, s rodiči. A jenom teda, jestli jste postřehli, v Dánsku se nejí kapr, ale kachna, to jenom na vysvětlenou té ukázce, a zároveň bohužel přijde sosaměná otravná matka se svými sestřenicemi a začínají starosti. Tak to je ten štědrý večer, bohužel. Tak poprosím pana Řezáče. Je štědrý večer, bohužel. Před lety jsem se pokusila v té smrtelné netečnosti, která nad Vánocemi spočívá, vytvořit trochu svobody a navrhla jsem vegetariánskou štědrovečerní večeři. Byla jsem vegetariánka, dokud se nám nenarodila dvojčata. Nemohla jsem kousnout do masa, aniž jsem zároveň nepocítila chuť zabíjení, které tomu předcházelo. Převázovali mě. Laban a dvojčata jsou kanibalové. Chtějí turné to tak, aby z masa kapala krev. Chtějí růžové jehličí kotlety z kostí a tlustým tučným okrajem. Chtějí kosti z polévky, které můžou štípat paličkou na maso a vycucat z nich všechny moze. Jeden rok jsem jela k Lamefjordu a přivezla dvě živé karty. A donutila jsem Labana a dvojčata, aby seděli v první řadě, když jsem kachnám sekala hlavu s sekirou na dřevo. A bez hlava těla jsem vrchně otácela okolo špalku a v půli cesty se zhroutila. Nebylo žádný efekt. Laban se sice musel jít vyzvracet, ale Dyn a Harald kachy oškubali, opálili a vykuchali a večer snědli trojitou porci. Jako by z toho měli jen ještě větší potěšení, že do sebe sázejí svoje známé. Pak jsem to vzdala a z mé celkové porážky tvoří jídlo jen menší část.
Další část představuje moje máma. Postup jsem se na štědrý večer snažila vyhýbat od chvíle, co jsem počela narodila. Ale mámy a její smyty jsem se nikdy nezbavila. Neumím vysvětlit, jak člověk, kterému už bylo 43, může v rozhodujících ohledech pořád podléhat matce. Tyhle Vánoce sebou vzala svoje, jak ona říká, pajince střežice. To je tři ženy s muži a dětmi ve věku Tim a Haralda. A samozřejmě svého děla Fabia. Fabian si je úspěšný a homosexuální designér, jehož věk není veřejně známý, ale bez jakýchkoliv pochyb je mladší než já. Máma se za ní probrala před 7 lety a když před ní něco řekla. Na svatbě se mi jej odtáhla stranou, zatlačila jí do kuka a zeptala se, proč máme. Nastalo nezvědání ticho. Tak chvíle se dobrala takové lomu a vydala ze sebe takové množství dát, že já ještě dnes 7 roků poté s nimi nejsem hotová a pořád počítám. Pak řekla, víš co, Suzy, Pán Bůh stvořil nádhernu, která zní takto. Všechny bychom chtěli muže a všechny bychom chtěli mít podmužnu pokoj. Řešení té nádherny je Fabius. Přikýva se. Do posud jsem jí rozuměl. A pak jsou tu peníze. Fabius je přehazuje bydlemi a nesedí na ní. Přikývala jsem, pořád jsem chápala. Pak ale přišlo to, co jsem ještě nepobrala. No, a pak je tu láska, Suzy. Tak. Je třeba, abyste měli čas na něco zeptat. A jistě se, je nás tady docela dost, aby pár otázek bylo. Já se budu snažit to s mikrofonem oběhat a ty otázky přinést. Nebo Michal mi s tím může pomoct podle toho, že to je píčí. Tak můžete se hlásit, jestli někdo má nějakou otázku. Maybe it's better to talk in Czech for the translator, then we keep it the same way in the home. It's all right. Not a problem. Já se chci zeptat na knihu Děti chovatelů slonů, která se mi od vás od tebe hrozně moc líbí. Já jsem nikdy nečetl detektivku, mlaskou detektivku, která by byla napsaná z pohledu dětí. Byly to tvoje děti, které nějakým způsobem inspirovaly, protože to je docela v uvozovkách nová kniha. Nebo to bylo tvoje dětství, které k tomu tak nějak jako dostalo? Díky moc. Děkuji za otázku. Já hejti kvěl, ale jak to bude kvělý ten dům. Moc mě těší, že se vám tak kniha líbila. Kvěl ten stále smí dále tě. Protože je to mají srdeční záležitosti. Jak jen facilitej, je šoků cipa. Rád vám samozřejmě povím, co je, jak tam byla mě inspirace k této knize. Se to mají facilitace nou. Ale je to tajemství, tak to nikomu neříkám. Mě české fóry, det hedder Hansa Verlag. Og det er et meget vigtigt forlag i Europa. Dets tidligere leder hed Michael Krüger. Og han er en stor europæisk kulturpersonlighed.
on store hand elephant. A je to také velký slon. On in days of Antima, Peter, tu jsi skrýl Bernhofa. Jednoho dne mi řekl Petře, koupí pro mě napsat nějakou knihu pro děti. A teď jsi hand on spiritualität. A koupí a teď na ospiritualitě. A je lidi hrn Sinai. A než mi na to řekneš ne. So, McKay Sinai to mi nekrojme. Víte, Michalovi Krigerovi prostě říct ne, nemůžete. In Sinai. Nikdo mu nemůže říct. Co je ty dvě? A jsem projel. Tak jsem žil tady domů a pokusil jsem se o to. A projel for mig, det består i, at jeg sætter mig hver dag i min sofa. A tak to, že se o něco pokouším, v mém povědání znamená, že si každý den ten na pohodku. Já mám lille hus, mit lille arbejdshus, hvor jeg skriver min bøger. Já mám takový malý domeček, teda vlastně pracovná, ale to domeček, kde píšu knihy. A min forberedelse består i, at jeg lukker øjnene, og så prøver jeg at lade sætninger køre gennem mit hoved. A přípravy na psaní u mě spočívají v tom, že si sedu na pohovku, zavřu oči a nechám hlavou proudit věty. I 14 dage prøvede jeg hver dag 4 timer. Po 14 dní jsem několik hodin denodenně snažil. Og så måtte jeg give op. Pak jsem to prostě musel vzdát. Jeg kunne ikke finde ud af gennem et børneunivers og udtrykke det, som var vigtigt for mig. Jeg har prostě nedokázal s dětskýma očima vyjádřit to, co je pro mě důležité. Men løbet af de 14 dage kom den dreng stemme, som fortæller elefantpassernes børn. Ale på løbet 14 dní jsem začal slyšet ten pronikavý hlas, který nakonec vyprávěl děti chovatelů zvonů. A se kombinerede det sig med det her indiske ordsprog, der er givet bogens titel. A to jsem se zkombinoval s indickým naučením, které nakonec dalo knize svůj název. Og det ordsprog lyder, hvis du kender en elefant passer. A to indické naučení zní tak, že znáte-li nějakého chovatele zvonů? Og vil være ven med ham. A chcete se s ním spřátelit. Så er det vigtigt, at du har plads til elefant. Tak je potřeba, abyste měli dost prostor na slona. Og I lærer, fordi I har forstået det. Man kender mennesker, og der er ikke bare personen. Der er også ligesom elefanten ved siden af. Den usynlige elefant. Og hvis jeg smerte, protože to asi znáte, at jsou lidé, kteří, když jste tam mít ve svém okolu přátel, tak musíte mít hodně prostoru, protože s nimi jde takový ještě neviditelný slon. Og det er vigtigt, at vi har plads til hinanden selv blandt dig. Er I potřeba mít dost prostoru na slovy? Sådan kan du til. Stejně jako... Sådan kan du til. Tak tedy tak mám zlupa. Vy jste zmiňoval, že meditujete ve spojení přípravou na psaní, a vy jste ten editoval, že vaše psaní vypadlo. For mig er den kreative proces bygget helt sammen med meditation. Pro mě proces kreativity je tisně spjært meditation. For mig er den indstilling, man skal have, når man skaber, og den meditative indstilling, det er meget tæt med hinanden. Vnitřní nastavení a boření a meditace jsou pro mě velmi spjærtí. Når man skriver, Spíšeme. Så er den ene halvdel af bevidstheden her rettet ned mod papiret. Tak til ender, hvor vi har vedomme i papiret og papiret. Og den anden halvdel lytter ind mod det, hvor kreativiteten kommer fra. Du har vedomme i vedomme i naskoha, og du har vedomme i vedomme i Det er ligesom en meditation. Det er vlastně jako taková meditace.
Ten intim nebyste nehybnul můj věr. Jedna polovina vědomí je zcela otevřená světu. A druhá polovina naslouchá zdroj vědomí. A mé přání a láska k umění. Ja, at kunsten kan åbne et vindue i den her måde at opfatte virkeligheden på. Spočívá v tom, že doufám, že umění dokáže otevřít takové okénko, díky němuž bychom lépe pochopili svět. Så ser man et billede, eller hører man en symfoni, eller læser man en digt. Takže vidíme nějaký obraz, poslatneme symfonii, nebo si poslatneme báseň. Så pludselig rejser hovedet sig på hendes hoved. Yeah! Ne, to se člověku tímto způsobem zvednou vlastně na hlavě. A man føler, man ser ind i en anden virkelighed, et kort øjeblik. A najednou na krátký okamžik cítíme, že jsme nahlédli do jiné reality. Meditation har det samme potentiale. A meditace má stejný potenciál. Er det noget, jeg svar? Takže vám takovou odpověď. Já jsem jednou kdysi dávno četla, že píšete ručně, rukou. Je to pravda? Já, ty je rejtý. Ano, to je pravda. For my idea is clear, my kropsky. Pro mě je psaní, je to bych chtěla svou záležitost. Det er en speciel proces i hovedet. Není to žádný speciální proces v hlavě. Det er en fysisk proces. To tělesná záležitost. Så jeg kan lide min egen håndskrift. Hvis jeg lige bliver også nødvendig, så må man rart. Og bliver i kontakt med papiret. Man rart, hvis jeg husker, at du ikke har papiret. Jeg tror, at det er noget, jeg deler med mange andre kunstnere. Hvis det ikke er sådan, at man har spørgsmål i det. Jeg talte med for en måneds tid siden med første violinisten i en europæisk strygkvartet. Před měsícem jsem mluvil s první houslistkou kvarteta, Prostě violín Peter Cropper. A jmenoval se. A první housle hrál Peter Cropper. Han havde spillet Bach-Chacon. Hrál Bach-Chacon. Og han fortalte mig, at det øjeblik, han ved, om det lykkes, det er, når han mærker, at kroppen energi kører over horisonten, så ved han, nu kommer bakken. A to, že si uvědomí, že se mu to podaří, že mu to jde, pocítí tím, že tý proudění energie popáteře nahoru a hru. Tu chvíli ví, že to bude to ono. Takže kreativita je opravdu velmi tělesná. A potom technická poznámka. Pokud by někdo chtěl do knížky napsat románek nebo básničku, měl přijít včera. A dneska na to není čas, protože Petr vám knížky rád podepíše, ale prostě jenom jménem. Nic jiného ne, protože je přece jenom čas je čas. Ne. Já bych se na tebe zeptat. Kato Ishiguro vybíral novelu, kterou neměl v tom svém filmu Telefony Fracture. Vezde zajímavé myšlení o tom, jak různá hudba nebo filmy nebo různé případy, kdy hudba nebo nějaký film nebo nějaké třeba jiné dílo nějakého jiného autora, které četl nebo slyšel nebo viděl, mezi tím, jak psal svoje knihy, tak mu dávali nějaké momenty inspirace, momenty hledu do světa a tím pádem postulovali tu jeho tvorbu tam dál. Já jsem se chtěla zeptat jednak, jaký autoři, hudby nebo literatury vás inspirujou a naopak
které prostě vám dělají jenom radost ve volných chvílích a vůbec třeba nemusí znamenat, že jsou inspirace a jsou třeba jenom guilty pleasure. Děkuji. Ty musí nějak ty muze, ten profeta, jsou tu líbě zkladu. Já musím říct, že postupuji jinak než spisovatel, kterého si právě popisoval. Når jeg skriver, så lukker jeg af for alle ydre indtryk. Jeg sender op og uzavinam, så tjener vi næste med dømme. Jeg skriver mine bøger i retreats, altså i tilbagetrækning. Jeg har svært lige at bysge stranden. I et lille hus, der vender ud mod havet. Det er takový domenček, hvor jeg bysge, fordi jeg har åbne smerte i moře. Og hvor jeg har meget lidt kontakt med verden, mens jeg skriver. A při psaní jako takovém mám velmi malý kontakt k okolnímu světu. So, in first thing, svaret. To by tedy byla první část odpovědi na tenhle otázku. A den, teď je spørgsmål, da jeg selv læser. A otázka, co já tu? Já læser meget lidt. Já tu velmi málo. Men jeg har læst meget. Ale dříve jsem, že jsem mnohem víte. Og jeg kan se, jeg har venner, der er komponister, og de hører meget lidt musik. Indtil jeg blev 40, der tog jeg mange indtryk ind. Než jsem dosáhl své 40, tak jsem do sebe nasával spoustu dojmů a věmů. Men nu er det som om, at det kommer på nogle andre måder, og jeg er mindre afhængig af ydre stimuli. Ale teď to do mě přichází jinými způsoby a již nejsem tak závislý na vnějších stimulech. Det er bare min måde at gøre det på. Ale tak to dělám jen já. Med stor respekt for alle de andre måder, der findes. Og mě to bude ostatní způsoby, které by se jdou podle níž zacházejí, už zacházejí jiní umělci. Jeg forstår, at vi er ved at være færdige.